Soubor Old Star Rozmarín dotančil k 10. výročí pořadem Proč by jsme veselí nebyli, však nám pán Bůh přeje. Vznikl z bývalých členů souboru Rozmarín v roce 2013 a do Atria muzea Jana Amose Komenského mu přišli gratulovat všechny újezdecké a těšovské folklorní spolky. A bylo proč. Rozdávají stále radost a vůbec neplatí, že mají nejlepší tanečnická léta za sebou. My jsme do toho programu pozvali i všechny soubory z újezdce, kteří na programu spolupracovali, taky dětský folklorní soubor Holůbek, který přišel pomoct. Takže jsem ráda, že se mně podařilo na jeviště dostat snad všechny generace. Řekla bych, že asi rozdíl mezi tím nejstarším a nejmladším vystupujícím, účinkujícím je tak 80 let. Na jevišti se během večera objevila stovka účinkujících ve věkovém rozpětí od 6 do 85 let. Všichni na programu pečlivě pracovali několik měsíců. Pořad byl proložený hereckými výstupy. Jednotlivá taneční a muzikantská čísla a jich účinkující přivolával džin, kterého zpěváci a tanečníci vypustili ze zapomenutého demijohnu vína. Jsem velice ráda, že se nám podařilo dostat do programu i mladého nadějného herce Krištofa Švehlika, který nám přišel pomoct. A celé to vystoupení je lazeno v takovém humorném tónu. Jsme parta takových nadšenců, kteří se rádi schází, rádi se baví, rádi tancují, zpívají, to nás určitě spojuje, takže samozřejmě zúčastňujeme se určitých akcí, vystoupení, je to vždycky zážitek, je to vždycky pobavení, tak jsme rádi spolu. Při posezení po vystoupení cymbálové muziky Šabla vyslovili členové Old Star Rozmarín narozeninové přání, aby se k ním přidali noví členové. Potřebují zástupce za ty, kteří by rádi tančili, ale zdravotní důvody je nutí už jen zpívat.